Přátelé, úvodaře je hezky, ale aby tady bylo ještě líp, tak tady, jak sedím, tak nade mnou je velká nabídka rumů. Tak jsem se pána ptal, protože to nechci všechno zjišťovat sám, jakože bych to někde googloval, jaký rum jak chutná. Jo, to bychom tady strávili týden v té hospodě. Tak mi říkal, já jsem mu říkal, že nechci ani sladký, ani moc drsnej, tak říkal Abuelo, jo. Takže já říkám, tak jo, zkusíme Abuelo. Já vám děkuju, pane. Ty vole, to voní krásně. Normálně já mám po tom covidu takový docela ochrnutý čichový smysl, ale tohle to Abuelo. Přátelé, vám musím zabrat. Takhle je to hezký, že jo? Oni tady dávají nějaký mega sklenice, jo, na ten pana. Koukám, že to je úplně mega, mega velká sklenice. Ale to je strašně dobrý. A co jsem vyčetl z té tabule, tak je to 12 let starý Abuelo. Jo, 12letý. Tak jako opravdu. Někdy se mi stane totiž, že si dám nějakýho panáka a potom mi to ani nechutná. Jo. To se mi nějaký někdy stane, ale. Hele, to Abuelo. Já nevím, jestli jsem si někdy v životě toho panáka dal, ale doma jsem to neměl. Jo, jako vím, co si kupuju domů a Abuelo jsem si domů nekoupil, ale ty vole, to je úplně skvělý. Já snad budu koukat teďka v obchodech po tomhletom rumu. No jo, že já zase, když si to koupím domů, tak si dám jednoho, dva panáky a pak to tam zůstane, takže ono asi je nejlepší si dát jednou za čas takhle panáka v hospodě. A touhletou myšlenkou bych se s váma rozloučil z hospůdky u Voraře, která je kousek od stanice tramvaje Výtoň, takže je to blízko náplavky a je to tady prostě parádní. Takže se mějte krásně a čau!